Vítám vás u podcastu Řešidlo. Jsem Lucie Kolaříková, jsem psycholožka, lektorka a koučka a v Řešidle odpovídám na vaše otázky ze života a osobního rozvoje. Moje 7letá prvňačka mě před pár dny řekla po cestě od kamarádky, spolužečky, že jí má radši než sebe. Nevěděla jsem přesně, jak reagovat, vím, že občas o kamarádce vypráví, že se k ní nechová hezky a mou dceru to mrzí. Řekla jsem jim, že ona sama je pro sebe ten nejdůležitější člověk v životě, že je třeba, aby se měla ráda a že se sebou bude celý život. Ale nějak jsem cítila, že to není úplně reakce na její sdělení. Můžete, Luci, něco k tomu? Mm-hmm. Jo, hezká otázka. Mm. Mám taky 7letou prvňačku. takže to téma znám taky. Já myslím, že pokud tam teď má vlastně maminka pocit, že to nebylo to úplně to ono, ta odpověď, tak to možná souvisí s tím, že to k té prvňačce ještě nedoteklo. Že ta odpověď byla pro ní možná moc dospělá, že ji nerozumí, že ji nedokáže nějak úplně uchopit, ale ve skutečnosti zároveň si myslím, že to, co tam je důležitý, je, že maminka tam pro ní byla, že naslouchala a že ji třeba objala a že tam pro ní měla nějakou útěchu. A tahle energie, když je s tím spojená, i když tomu to dítě nerozumí, tak je podle mě ta léčivá. To dítě si z toho vyzobe to, čemu rozumí, to, co dokáže pojmout a jakmile tam je ta laskavost, to naslouchání, tak to funguje. Takže to cítit z té otázky. Přesně tak. A takže jakoby vlastně pochvala té mami. Z toho pohledu, že si myslím, že prostě ta laskavost je to důležitý, tak to se tam prostě odehrálo. A co by mně přišlo dobrý je, když dcera tohle téma přinesla, tak to téma klidně čas od času s ní otevřít. Prostě zeptat se jí, jak se to vyvíjí, co se v tom děje a povídat si s ní. Nevím, jestli dcera bude povídat nebo ne a sdílet, ale důležitý je, že se vlastně naučí, že o věcech se může mluvit a o věcech. To je důležitý. Přesně tak, že to může otvírat a že nad tím třeba může přemýšlet a bude nad tím třeba sama přemýšlet. A neznamená to, že maminka musí mít chytrou odpověď. My někdy máme pocit, že musíme těm dětem něco hrozně chytře odpovědět. Složitě. Přesně. Rozumíš? Ale ve finále... Ten pohled. Ne. Nech mě bejt. Co to říkáš? Ve finále je důležitý spíš, když jim dokážeme naslouchat a když tam pro ně jsme nějak k dispozici. A to obětí taky. No, přesně tak. A vlastně jim i dovolíme, aby si v tom bezpečném prostředí, které my jim vytvoříme, aby si mohli to svoje téma nějak přebrat, probrat se jim v tom klidu, v tom pocitu bezpečí. A pak třeba taky ho jen tak uvolnit, pustit a jít se věnovat něčemu jinému, něčemu, co je baví a co je těžší. Takže myslím si, že být jako rodiče k dispozici je mnohem jednodušší, než si představujeme my dospělí. A že když to zjednodušíme na to obětí a na to vnímám tě, chápu tě, asi to je pro tebe těžký, vej, tahle situace. A můžeme se i zeptat třeba, napadá tě něco k tomu, napadá tě nějaké řešení, nechat to vlastně tomu dítěti nějak, ale být tam tou oporou. To si myslím, že je to nejlepší, co se dá dělat. Možná mi tu napadá i posilovat tu sebelásku, protože tady bylo zmíněné, že jí má radši než sebe. A to je takový, pro mě by to byl alarm určitě, jako maminku. No, to tady mě k tomu právě přišlo zajímavý, že ta dcera to možná někde vidí. Možná, že prostě vidí, že maminka má taky radši třeba jí dceru než sebe. Jo? To tak bývá. Což se nám může velmi snadno stát, vzhledem k tomu, jaký seznamy úkolů plníme přes den, tak se může opravdu snadno stát, že na sebe zapomínáme. A může to být klidně nějaká informace pro maminku, ať se podívá na to, jak vlastně zachází se sebou, se svými hranicemi, kolik prostoru pro sebe má, jak třeba, co třeba dcera vidí, jak mluví třeba maminka s tatínkem, jaký mají kontakt a jak se vůbec cítí maminka sama. Možná je tam, možná tady to jako začíná a určitě je to něco, co se dá upravit, když maminka prostě o sebe bude pečovat, když začne si uvědomovat, že potřebuje pěstovat lepší vztah sama k sobě, začne se zabývat tématem sebelásky. Těch podnětů v dnešní době je spousta, že jo, třeba moje učebnice sebelásky taky mimochodem. Ano, to já znám moc dobře. Takže začít se i
sama jako maminka zabývat tím tématem sebelásky a ne nějak překotně a rozhodně nic neskazila, jenom prostě trošku to začít upravovat, začít tak to zní tak úplně v pohodě, jakože to je tak jednoduchý. No, když se to dělá jako po malých porcích a spíš se to snažíme nějak pochopit a snažíme se vlastně uvědomit si, že zkrátka jsme chybující, jsme obyčejní lidi. Tohle funguje. No, dát si vlastně jako tohleto pochopení pro sebe, ten soucit. A třeba dcera opravdu někde vidí, že maminka nemá na sebe tolik čas a že má ostatní taky radši než sebe, no tak prostě začít jako maminka tohle upravovat u sebe. A nemusí to být už zítra upravený, ani za týden, prostě dát postupně. Si na to čas postupně. Malinký kručky. Ale je to možná dobrá motivace. Jako, pro některé maminky si dovedu představit, že je dobrá motivace, že se svojí sebeláskou začnou z toho důvodu, protože předtím nemůžou jinak, nejde to pro mnoho povinností a starostí, právě z toho důvodu, aby to naučili tu svoji dcerku, nebo to svoje dítě. A to může být hodně silná motivace, si myslím. To souhlasím. Myslím si, že ta motivace, co předávám svému dítěti za to poselství do života, je jedna z nejsilnějších. Mm. Takže určitě jako chci svoji dceři předat to, že se může mít ráda, že může být pro sebe důležitá, že její potřeby jsou důležité, tak to je hodně silný tohle. A co mi ještě přijde dobrý, na jednu stranu to může být klidně už nějaký alarm, to, že dcerka říká, že má kamarádku radši než sebe, ale zároveň nemusí. Její 7 je ve vývoji a tak jako se až do dospělého věku nedělají žádné diagnózy, i když už nějaká třeba diagnóza nějaké psychické nemoci už je vidět v dětství, přesto se to nedělá, protože jak je to dítě ve vývoji, tak vlastně nevíme, co se bude dít dál. A tyhle úpravy, které jsme si teďka řekli, tak by mohly být dostačující a zároveň i třeba maminka může dcerce říct, no tak ty se nemáš tak ráda a já tě mám ráda. No, tak vlastně to jako začít i dál vlastně utvrzovat, připomínat jí tohle, že má svoji rodinu, která ji miluje, která tu pro ní je. Tak to si myslím, že to je takový lék. Je takhle humorná cesta, nevím, jestli to nazvat správně humorná, ale úsměvná, tak myslím si, že u těch dětí hodně funguje. Jo? Že tam je zbavíme přirozeně ty tenze. Já mám tuhle odlehčenost v té výchově hodně ráda. Hodně jedeme s dcerou na humoru a na takovým tom nadlehčeným. vidím, že to pomáhá prostě odlehčit tu věc, která je těžká, která je pro tu dceru nějak zatěžující. A vlastně v tom svým mozečku 7letým si to ještě neumí úplně přebrat a neví, jak to rozstřídit, neví, kam s tím, nezná žádný techniky osobního rozvoje, takže je to pro ní zatěžující. Takže pomoct jí, aby se to celý odlehčilo, dát jí tu lásku, dát jí to naslouchání, si myslím, že je úplně skvělý. A pak jako maminka trošku tu sebelásku podpořit. Ano, líbat si ruce. Krásně. Tak děkujeme. Děkujeme.